Tyvo, to by to tak sluší. To je moc, moc hezký unicorn. Je to ono už to natáčí. Zdár. Takže konečně mě tady máte. Konečně mě tady máte osobně. Většina si, co mě sledujete, tak víte, kdo jsem, ale jmenuji se Peťa Přindíš. Jsem hokejista, momentálně hraju za Slovan Ústí nad Labem. Za chvíli bude jízda do playoff, akorát trošku jsem byl zraněný teďkonc, takže už to dávám dokupy, už jsem začal trénovat, viděli jste ji na nějakém mém videu. Ty nekoukej na mě furt takhle. No, což tam taky vidíš? Ukaž se tak. Já jsem docela aktivní, třeba na Instagramu, Facebook úplně jakž tak šmuk moc ne, ale tyhle sociální sítě mě baví a takže jsem se rozhodl zkusit i YouTube. Takže uvidíme, jak to bude, samozřejmě všechno záleží na vás. Jo. Dívej se pořádně do té kamery, ty vole. No takže dál, co by mělo být obsahem? Měly by to být věci z mýho života samozřejmě, co se týče mojí práce, co se týče mýho volného času. Rád hraju hry, takže bych dával nějaký streamy z her a pak samozřejmě všechny možné věci, taky co hlavně by vás zajímalo. Potom bych chtěl dělat taky nějaký vlogy časem, jestli přímo třeba z hokeje by vás zajímalo, jak to všechno funguje, nějaký přípravy na zápasy, takovýhle ty nějaký věci, protože do toho třeba moc vás nemá možnost nahlídnout přímo z toho pohledu z toho hráče. Třeba ohledně mých tetování bych chtěl udělat taky nějaký vlog a vy určitě mi pište. Na jakoukoliv sociální síť mi můžete napsat, co byste si přáli vidět, co bych měl natáčet, jaký hry bych měl hrát. Každopádně můžete mě podporovat, sledovat na mém Instagramu jsem Pesty Pse. Na Facebooku Petr Přindíš, pak má svůj fanpage Petr Přindíš, tam můžete taky dát nějaký like. Philadelphia Flyers. No, to byly časy dřív. Víte ty. Byl bych rád, kdybychom tady byli co nejvíc aktivní společně a dělali nějaký zajímavý věci, každopádně. Děláš, ty vole. Tady vidíte volán, tady mám svoje království. Playseat. Sedačka závodní jak pán, to znamená závodní hry, tam budu nakládat úplně nejvíc, to je jasný. To je bylo asi tak všechno, takže ten kanál hlavně odebírejte, sdílejte moje příspěvky, ať se to šíří co nejrychleji a uděláme na tom YouTube trošku maglajs, viď, ty Ereško, Lubrat, Esten. Tak se mějte a peace.